rychle, protože vlastně se tady řeklo hodně, ale trošku, co teda vlastně z mého hlediska třeba ta zelená dohoda pro Evropu je. Není to jenom o boji s klimatickou změnou. Je to vlastně směřování Evropy k udržitelnosti, ale zároveň je to, co prohlašuje ta Evropská unie, a otázka je, že co jsme si objednali a co dostaneme. Jo? Ale prostě mělo by to být tak, že vlastně to nikoho neochudí, protože skutečně ta změna bude vyžadovat velké peníze a bude vyžadovat prostě různé věci, budou daleko dražší. To nemůžeme skrývat. Integrovaná strategie, inkluzivní přístup, a mělo by to být spravedlivé, říká Evropská komise. Měli bychom dosáhnout čistší, zelenější, zdravější prostředí a udržitelnou, odolnou, a teďka tady máme rostoucí ekonomiku. K tomu mám já trošku jako své výhrady, ale dá se čekat, že už i vlastně některé, třeba Evropská environmentální agentura už dneska mluví celá otevřeně o nerůstu a o prostě změně těch ekonomických paradigmat. Nakonec prostě jestliže se tady u covidu bavíme, že máme exponenciální růst toho covidu, tak ale u té ekonomiky taky, jestliže máme 4% růstu, tak to znamená, že máme složené úrokování a ten další rok je to o 4% z těch 1,04. Jo? Tak trošku se tady zastavím u jedné věci, která tady nebyla řečena a který dost lidí jako neví. Co má vlastně Evropská komise za orgány? Jedno je Evropská rada, což je vlastně rada, kde se schází premiéři všech zemí, a potom pro jednotlivé oblasti, třeba Environmental Council, environmentální rada, tam se zase sejdou vždycky dvakrát, třikrát, čtyřikrát do roka ministři životního prostředí. Máme Evropskou komisi, takže to je něco, co je vlastně jako u nás Evropská rada jako na úrovni vlády. To je Evropská rada. To je na úrovni víceméně, jako by to byla u nás rada regionu. Máme Evropskou komisi, kde jsou evropští komisaři a mají, představme si, jako ministry, a potom máme generální ředitelství, což jsou ty ministerstva, vlastně, které řídí ty komisaři. A máme Evropský parlament. Ale jestliže prostě je teda nějaká legislativa schvalována v Evropě, znamená to, že to navrhne ta Evropská komise, ty ministerstva navrhnou tu legislativu, udělají nějaký ten hezký návrh, ovšem pak to jde do pracovních skupin, kde jsou zástupci všech států, jde to potom na projednání vlastně vyslanců států, ten COREPER, a potom to schvaluje Evropská rada, to znamená, že to schvaluje nejenom parlament, jako u nás, ale pak jakoby každý zákon u nás ještě musel schválit jakási rada regionu. A jestliže se neshodnou, tak to jde do trialogu, dohadujou se tak dlouho, než se jim to buď to povede, anebo se to zasekne, a pak teprve z toho máme ten zákon vlastně té Evropské unie, tu legislativu. Takže tohle to je o dost složitější proces, ale podíváme se, tady jsou několik fází, kdy ty národní státy to mohou ovlivnit. A ještě potom jsou tam nějaké nástroje, jako žlutá a červená karta národních parlamentů, kdy prostě, jestliže se nějakému státu něco nelíbí, tak prostě tu legislativu může docela úspěšně zablokovat. Takže jestliže dneska nebo včera až premiér vykládal něco o tom, že prostě si Evropa něco vymýšlí, tak si to vymýšlí s naším posvěcením. Jako celou zelenou dohodu pro Evropu podepsal tento premiér, jo? Fit for 55 také podepsal tento premiér, tak. Takže tady já budu velmi rychlý, protože tohle to už vlastně všechno Jana nám řekla, jo, a bude k dispozici ta má prezentace. A vlastně co teda má úplně takové zásady, ty zelené dohody pro Evropu, je klimatická neutralita, je o menších emisích, ale zároveň větší absorpci. To znamená, musíme počítat s našimi lesy a tak i jako právě na druhou stranu musíme hledat ty zdroje, které budou ty skleníkové plyny žrát. Je nová, není to vůbec jenom o klimatických opatřeních, ty jsou jenom součást, a ty klimatická opatření Evropské komise byly už dávno předtím. Nejedná se o jenom environmentální politiku, jedná se o všechny aspekty života.
zelenější Evropa, spravedlivá transformace, to už jsme tady měli. A určitě snaha té Evropské komise je také vlastně té Evropské unie podpořit i ty snahy celosvětově. Mimochodem včera slíbila Indie do roku 2070, že ale to je, tam je jeden cíl, který je podstatný, že do roku 2050 bude mít polovinu energie z obnovitelných zdrojů, ta Indie. Jo? A Indie je prostě rozvojová země, takže ty závazky jsou velké. Zase budu skákat rychle, nechám k dispozici na webu tuhletu prezentaci, kterou mám skoro celou přeloženou do češtiny, jaké jsou právě vlastně součástí té zelené dohody pro Evropu. Není to jenom ta klimatická, ty klimatické věci, je to reforma zemědělské politiky, která tady probíhá stále, je to právě to from farm to fork, od zemědělce k spotřebiteli, zemědělství blízkých vzdáleností, oběhové hospodářství a je tam to financování. Máme tady jednotlivé oblasti, zase většinu tady byla řečena, takže to tady jako takhle proklikám. Co se týče klimatu, tak tam vlastně je právě ten cíl klimatické neutrality, to znamená, že tady budeme emitovat stejně skleníkových plynů, ne že budeme nul emitovat, ale do roku 50, jako dokážeme na našem území té Evropské unie pojmout a do roku 50, do roku 2030, že snížíme vlastně ty emise o 55%, což jestli jste viděli trošku fyziky, tak je to vlastně velmi slabý cíl, protože víme, že cokoliv děláme, tak vždycky ten konec jde hrozně špatně. Na začátku prostě, jestliže děláme takovéhle změny, tak ta první polovina jde rychle. Jo? Ta druhá polovina půjde daleko pomalej. Takže prostě 20 let, kdy bude mít snížit ještě o 45%, bude hrozně těžkých a nikdo si to tady nedovede představit. Evropský parlament samotný vyžadoval 65%, ne 55%. To bylo vlastně přizpůsobeno až vlastně právě zástupci států na Evropské radě. Energetika, vodíková strategie, tohle jsou všechno vlastně dokumenty, které ta Evropská unie na to vypracovala. Jestliže někdo řekne, že evropskou, že zelenou dohodu pro Evropu vymyslela nová Evropská komise za 10 dní a že je to teda shit, jako, jo, což tady máme jednoho, který dneska se nezúčastní, teda, tak jako vůbec jako, ne, nikdy neviděl vlastně rozsah té Evropské dohody. Zemědělství, o tom už bylo tady mluveno, je tam podpora ekologického zemědělství, snižování pesticidů. Co je také zajímavé, je tam jedna strategie, je to nutriční označování, což zase naše země protestuje, že pak naše tradiční jídla budou vypadat špatně, že u toho vepřo, knedlo, zelo bude takové nutriční označení, červené varování zřejmě, jo, takže nelíbí se to ještě Italům taky, jo, tak to taky o něčem trošku mluví, jo. Průmyslové strategie, zase aliance pro baterie, pro suroviny, udržitelná výroba baterií, pro čistý vodík, pokračuju vlastně, nejvíc těch opatření je právě v životním prostředí a ochraně oceánů, od 8. environmentálního akčního programu přes strategie ochrany biodiverzity, protože tam víme, že ten výzkum ukazuje, že ta biodiverzita je v podstatě stejně velký problém jako to klima, až na to, že ta biodiverzita nemá tak dobré PR, jako má dneska klima. Jo? Tak doprava, strategie udržitelná a inteligentní mobilita. Je vidět dneska, že už prostě mnoho těch evropských zemí jako jde úplně jiným směrem než tady. Jako příklad řeknu Paříž. V Paříži, kromě toho, že celoplošně byla zavedena 30, tak paní starostkou, nebo se primátorka starostkou, tak, ale to může vláda říct přesně, tak do 2 let bude zrušeno 70% parkovacích míst v Paříži. Každý to má trošku jiný. Takže budu skákat rychle dál. Určitě podpora výzkumu. Tam je řečeno, že vlastně právě z toho programu Horizon 2020
který je vlastně největší zdroj pro výzkum, má jít 35%, má jít na klimatické aktivity. Tak, tadyhle je takový ten balíček Fit for 55, jako ani nevím, jak se to řekne česky, takže zase jenom vlastně ty klíčové akce, které se předpokládají v rámci tohoto balíčku. Není ta klíčová akce zákaz aut s fosilními palivy od roku 2035. Mimochodem stejný zákaz, ale zákaz prodeje nových, zákaz vlastně výroby, s čímž kupodivu jako s tím nemá problém Volkswagen přenesen na Škodu a podobně, s tím má problém náš premiér a někteří další lidi. Bez těch aut se tady zase asi neobejdem. Otázka je prostě vodík a tak, nebudu do toho víc mluvit. Tak tohle to všechno už tady vlastně bylo řečeno. Mám tady takový odkaz, který jenom nevím, jestli se povede sdílet. Když tak budete ho mít v té prezentaci, nepovedlo se. A Evropský parlament má takový nástroj, kde má ukázáno, kde která část té Evropské zelené dohody je dneska. Jo? Takže zase já vám to tam odkážu, tam můžete vidět prostě něco, že už vlastně je hotové teda legislativně. Je to tam jako vláček vždycky. Takže tyhle ty už odjeli aspoň z toho úvodního nádrží, některé už dorazily do cíle, některé po cestě vykolejily, pár jich je, ale není jich moc, takže tohle to budete mít v té prezentaci a já tímto skončím, abych dal slovo jiným. Je tady nějaký dotaz z chatu? Vojenský, ano. Tady prosím Mirek Prokeš a já to nechám vlastně tady dotaz na Janu. Jakým způsobem je zahrnut vojenský sektor? Tak Evropa začíná mít společný European Defence Market, kde teda ta pravidla výrobní jsou uplatňována, takže samozřejmě se to týká všech ocelárenčí přepravy všeho. Jinak ty finální výrobky zatím jsou, tuším, je to výjimuto, ale je to věc, kde Jestli se nepletu, tak minimálně v energetice se to obvykle reportuje mezi ostatní energetickou spotřebu, bez jakékoliv definice, kde to je. A stejně jako jádro pro vojenské potřeby. Takže obecně by to tam být mělo, ale jako to, že nevidíme, kde to je spotřebované, na druhou stranu vidíme, kde to je vyrobené, protože i armády nakupují na běžném trhu. A my vidíme, kolik ty jednotlivé společnosti vyrobily. Takže buď to bude ve spotřebě, nebo to bude ve statistické obsluze. Jasně, ale určitě to je v evropském obranném trhu. Já jsem tady jenom chtěla říct, protože už to tady bylo opakovaně řečeno, já sama jsem byla poslankyní Evropského parlamentu 2004-2009 a strávili jsme daleko víc než jeden rok nad legislativou, na kterou jsme všichni byli strašně hrdí, 2020, která jasně říkala, že v roce 2020 20% ušetříme a 20% bude z obnovitelných zdrojů. To je legislativa, která se připravovala a schvalovala leta letoucí, takže ta současná legislativa, ta opravdu nespadla někde z modrého nebe, ta je návazností na velice složitý legislativní procesy, které v Evropské unii běžejí leta letoucí, ale je přímou návazností na tu slavnou 2020, už jsme v roce 2021, takže skutečně nic úplně nového pod sluncem se až tak zase neodehrává. Dobře, tak já děkuju. Já jsem vlastně Jirku nepředstavila. Myslím si, že všichni přítomní ho určitě znají jakožto předsedu stuže. A ti, co jsou vzdáleně přítomní, tak se omlouvám. Já ho budu diskriminovat i v tom druhém ohledu a nechám dotazy na něj až nakonec, protože nepochybně zde zůstane až do úplného závěru, na rozdíl od ostatních. Moc děkuju, Jano.